Jedně důchodci mají právo prostě na to, aby je někdo tímhle nadneseným způsobem adoroval, protože nám důchodcům je to v zásadě už úplně jedno. Nicméně, co nám není jedno, to je to, v jaký zemi žijeme, kam se pohybujeme a co se bude dít. A pro mě je velká čest, že mohu zahajovat tuto konferenci v prostředí, řekl bych, bezpečnostní komunity, do které pořád dlouhodobě patřím a nesmírně si toho vážím. Ten titulek je možná nudný, ale ta doba teda nudná není. Já bych si přál, aby byla nudnější, aby jsme nežili v tak třaskavém souběhu krizí, kdy vždycky jsme uvažovali nad tím, která ta hrozba bezpečnosti je první, která je druhá, která třetí. Dnes je jich pět a všechny jsou najednou. A už neuvažujeme o tom, jestli ta blízkovýchodní je nebezpečnější než ta ruská, nebo severokorejská, nebo čínská, nebo mezinárodní terorismus. Jedou v souběhu a v tom ta doba je nesmírně komplikovaná. Já to přece jenom trochu, aby to nebylo tak nudný, odlehčím a začnu, než se pustím do tří bodů, o kterých si myslím, že bychom měli mimo jiné, kromě těch armádních věcí dělat, tak mám dvě historky starého zbrojnoše. Ta první se datuje rokem 1998, kdy jsem jako předseda klubu ODS v Senátu jel s Petrem Pithartem do Varšavy. Potkali jsme se s bývalým komunistickým předákem a prezidentem Alexandrem Kvašněvským a taky mimo jiné s ministrem obrany Dobřanským, konec roku 1998 podotýkám. A po takových těch zdvořilostních kecech, ten Petr Pithart, jak byl takový opatrný a dodnes je, tak se ptá toho ministra Dobřanského. Pane ministře, u nás se hodně teďka diskutuje, jestli máme organizovat referendum ke vstupu do NATO. Jak to je u vás v Polsku? A ten Dobřanský se jenom ušklíbl a říkal, referendum ke vstupu do NATO, jo? To u nás chtějí jenom agenti KGB. Ani ti komunisti to nechtěli. Proč to říkám? Poláci mají daleko přirozenější patriotismus, mají daleko přirozenější dány stovkami let pod tím ruským imperiálním vlivem, jenom 40, jo? A stačilo teda, kdybych chtěl parafrázovat jednu nejmenovanou formaci. Několik set let mají za sebou Ribbentrop-Molotov pakt, mají za sebou to jak si rozdělili ten vliv, vyvražďování lidí. Nemají rádi Němce a nenávidí Rusy. Naprosto přirozeně, mají to v DNA, my to nemáme. My musíme, a proto to říkám, a to bude ta poznámka potom, v našich lidech pěstovat potřebný patriotismus a nemusíme je děsit. Nikdy nebudeme jako Poláci, abychom dávali přes 4% na zbrojení, abychom vystavěli dálnice jako infrastrukturu pro případ války, abychom se odřízli od ruského plynu a ruské ropy jako jediná země v Evropě, která je připravena. Ale musíme se o to snažit. Ta druhá historka, abych to ještě dokončil, souvisí to s tím, co těm lidem budeme říkat a jak jim to budeme říkat. Letos jsme zrušili, a já jsem zakládající člen Jagella 2000 a dny na to bylo moje dítě se Zbyňkem Palvačíkem. My jsme zrušili dny na to, bylo to správné rozhodnutí. Já bych řekl, v neděli, vlastně 5 dnů před konáním akce, nám děkoval celý integrovaný záchranný systém, že jsme dospěli k tomuto rozhodnutí. Tam je rozpočet 42 milionů. Hodně se podařilo umořit, nebo nezaplatit, nebo to ještě nebylo vykonáno. Zbytek, pokud chceme, aby ta akce, kde těm lidem 200 tisíc lidí za sobotu neděli dostává ty informace, které do nich chceme dostat. Nejde jenom o ty zbraně, jde o to bezpečí, ochranu soukromí, ochranu života, ochranu majetku. Ochranu proti povodním, ochranu proti tornádu, ochranu proti ruský hrozbě. Musí to někdo zaplatit. Tady mám kapitány průmyslu, vidím tady zástupce administrativy, budete muset ty chybějící peníze, já vím, že Zbyněk za vámi chodí, zaplatit. Říkám to proto, protože nikdo nebude schopen obnovit tento komunikační nástroj a promonástroj v té podobě, v jaké jsme ho znali. To je první poznámka. Přejou si svoji polivčičku. Druhá historka starého zbrojnoše je ještě daleko vousatější a je z roku 1981. A taky vím, proč ji říkám. V roce 1981 se soudruzi v Kremlu rozhodli, že uspořádají podobnou bratrskou pomoc jako v roce 1968 a pomůžou Vojtěchu Jaruzelskému vyřešit jeho problémy se solidárností v Polsku.
Vy to netušíte, vojáci, možná, byla vyhlášena mobilizace. Já byl Havlíčkobrodské divizi a sloužil v Jemnici u rámcového dělostřeleckého pluku a byl jsem na tréninku s místními fotbalisty. A když jsem šel do sprch, tak letěla světlice. Někdo přišel a říká mi, letěla světlice. Říká, mi vůbec nějaký poplach, asi hrajou na vojáčky, debilové, v klidu, do sprchuju se. A přišel další a říká, špagy, letěly další dvě světlice. Říkám, do prdele, to je válka. Tři světlice, válečné nebezpečí. Mobilizace Havlíčkobrodské divize, a říkám to proto, že ty šedé myše, ti mobáci, co seděli někde v podzemí toho zámku v Jemnici a kteří vytvářeli ty mobilizační plány, nakonec uspěli. Ta marškumpačka se sformírovala a do tří dnů vyjel na Doupov. To fungovalo. Celým tím civilním sektorem. O tom budu mluvit prostě v té další části. Jenom si říct, že ne všechno, co jsme dělali úplně špatně, když to bylo v jiném dresu. Ty poslední dva summity, jak ve Vilniusu, tak ve Washingtonu, jasně vyhodnotili ty hrozby a ty poslední eskalace, které už jsou po tom washingtonském summitu, jenom potvrdili, že ten směr je v pořádku, že ta rozhodnutí jsou správná. Jsme rozhodnuti navýšit obranné úsilí, investovat do navýšení schopností a podobně. Budeme zvětšovat své armády, kvalitativní parametry těch armád. Celá sada těch rozhodnutí se týká vlastně a schvalovali obranné plány. To, příštím roce to bude všechno přeloženo do těch jednotlivých aliančních závazků pro jednotlivé členské země NATO. Zároveň se bude měnit velitelská struktura, struktura sil. Máme dva nové členy. Nikdy by nevstoupili, kdybych se nedělo to, co se děje. Kam ta aliance kráčí, to zhruba víme. Kam kráčíme my? O tom se chceme dnes bavit na této konferenci. Abychom rozproudili debatu, co je potřeba udělat pro to, aby Česká republika ve světle těch rozhodnutí NATO vlastně plnila všechny ty úkoly, které na ní prostě to NATO při tom rozdělení těch úkolů na jednotlivé alianční armády klade. To, že 2% jsou pouze nutná, nikoli postačující podmínka. Není to vlastně dobrý. No? Tak si splnili, odškrtli se to ti politici, ale to nic není. Musíme kvalitativně i kvantitativně navyšovat prostě ty schopnosti, které ta ruská hrozba je jednoznačná. Situace je taková, že ta vláda si to odškrtla, bezvadný, to je chválím, a tím to pro ně skončilo. Strkají hlavu do písku. V zásadě ta vojenská část té naší armády nemá jasnější zadání a čím dál tím je jasnější, že ta politická se odtrhuje od té vojenské. Prostě to nefunguje. My musíme těm politikům, a já se necítím být politikem, já jsem teda politikem nikdy moc nebyl, kdybych byl politikem, tak tam dodnes sedím, že Ivane? No, to nevím. Takže mám tři poznámky. Ta první, je úplně jasné, že ani ta česká, ani ty ostatní alianční armády nebudou schopny pokrýt ty požadavky a úkoly těmi dosavadními schopnostmi. To je naprosto jasné. V případě naší armády, armády České republiky, budeme deklarovat do NATO v zásadě celou armádu, konečně už se netváříme, že máme jenom nějaké specializované dovednosti, celou armádu, to znamená dvě brigády, ženijní pluk, dělostřelecký pluk, průzkumný pluk a tak dál. Ne jako se minule demonstrovali, že máme jednu brigádu a to ještě nebylo jako úplně košer. Ani to však nebude stačit. My to víme. Bude třeba cca 30% zbývajících požadavků nebo úkolů pokrýt zvětšením té armády. Vytvořením nových jednotek, vytvořením systému rezervistů. Naši profesionálové a aktivní záložky nebudou stačit. Musíme získat lidi, kteří nastoupí během několika dnů a budou připraveni na to, že po krátkém výcviku budou schopni plnit docela náročné technické, operační a jiné úkoly, že to budou specialisti. My musíme být schopni, když vyšleme dvě brigády podle článku 5, naplnit ten host nation support, protože jsme země, která nepochybně v případě konfliktu bude tvořit ten týl a bude tady několik desítek tisíc aliančních vojáků. My na to vůbec nejsme připraveni, včetně protivzdušné obrany samozřejmě.
Bude to dramatická změna celé armády, o které se vůbec nemluví a ta veřejnost to neví. Dokud veřejnost nebude mít trochu obavy a nebude tlačit na ty politiky, nic se nestane. To vím velice dobře. Jakým způsobem nabereme ty rezervisty? To nesmí být trest, to musí být benefit. K tomu potřebnému patriotismu, který v těch lidech postupně i těch mladých musíme pěstovat, o kterém jsem mluvil v úvodu, v historice starého zbrojnoše, musíme samozřejmě těm lidem dát nějakou výhodu. Nemusí to být ani nepopulární, ani drahé. Jaká má být ta výhoda, to není můj úkol. Jestli to má být nějaký násobek, já nevím, k důchodovému pojištění nebo vysokoškoláku vůbec, aby se jim to počítalo do důchodového pojištění, nebo to mají být nějaký daňový úlevy, nebo sociální, zdravotní, máme přispívat na studium, nevím, ale vyplatí se to. To se nepochybně vyplatí a systémem těch benefitů my budeme pozitivně motivovat speciálně ty mladé lidi k tomu, aby sami měli zájem to dělat. Ne, že je budeme nutit, my si je musíme vybírat. My si budeme vybírat ty specialisty. To je neskutečný cíl, komunikační cíl. Pokud se nám toto nepodaří, nemůžeme naplnit prostě naše schopnosti, které na nás padají vlastně z těch aliančních závazků. 2% na to nemají vliv. My musíme, a to je druhá poznámka, my musíme umět posílit tu armádu o schopnosti soukromého sektoru. Teďka nemluvím o tom, že máme něco vyrábět. V případě, že budeme plnit ten úkol Host Nation Support a bude tady několik desítek tisíc aliančních vojáků, tak potřebujeme zabezpečit celou logistiku. Proč bychom měli pro Boha budovat duplicitní nějaký infrastrukturní prvky v armádě, když jsou v tom civilu? A v případě vojenského nebezpečí, krize nebo hrozící války máme jenom řádově několik měsíců. Nejsme schopni nic vybudovat, musíme to mít připraveno. Spediční firmy, catering, laundry, pohonné hmoty, celá infrastruktura. Toto všechno existuje. Aby to někdo připravil, aby to někdo nasmlouval, přesmlouval, což jako nestojí nic, jenom práci. Tak se musíme si přesně říct, co chceme, co potřebujeme a co nebude ta armáda budovat, co to vyhozený prachy. Třetí poznámka je úplně jasná. Musíme se naučit, a platí to i pro armádu, tak nám schválili 2%, tak to nakupíme, mamo, ne, jako, tak jako co, holaj duša, peklo, nebudeme se na to moc ohlížet, tam to kupíme a tam to kupíme, jo. Ne. Co jsme schopni udělat doma, nebo potenciálně vyrobit a naučit se to, to musíme vyrábět doma. Jedna koruna vložená do těch obranných nákladů, když to budeme vyrábět doma, generuje 3 a víc korun do toho budžetu. To bychom byli velcí hlupáci, kdybychom prostě vozili plyn jako LNG a netěžili vlastní uhlí. Když mají stejnou uhlíkovou stopu ostatně. To byl takový vtípek. To znamená, my budeme ty investice do obrany potřebovat v případě zhoršení té mezinárodní situace a zostření těch konfliktů určitě více jak 2%. A my musíme být připraveni na to, že to bude víc. A musí na to být připraven ten stát a ti politici. Zatím mají pocit, že se nic neděje, že se nás to jakoby trochu netýká. A my musíme být schopni ty peníze utratit efektivně. A efektivně znamená, co to jenom jde, tak doma. To byly 3 poznámky a v závěru mám takové povzdech, upozornění. Strašně všichni řešíme, co se stane po amerických volbách, když vyhraje Donald, nebo když vyhraje Kamala. Já vás ubezpečuju, protože to není téma nové, že ať už to bude republikán, pološílený Donald, anebo neomarxista Kamala Harris, tak bude mít jednu velkou zásadu. Americká zahraniční politika s tím důrazem na Indo-Pacifik a s důrazem na Čínu se nezmění při jakékoliv vládě. Jestliže budeme jako evropské státy, jako Česká republika, ochotni investovat do vlastní obrany a do vlastních vojenských schopností, tak bude úplně jedno, kdo tam bude prezidentem, jestliže my prokážeme tu vůli konat a nebudeme jako v zajetí toho epísmentu. Pokud nebudeme ochotni se bránit sami, tak je úplně jedno, kdo v té Americe bude vládnout. Já vám děkuji za pozornost.